Říkáte hudba? A já se ptám, co to vlastně je hudba. A slovník spisovného jazyka českého nám odpovídá: hudba hudby, rodženský, hudební umění tvořící svá díla z tónu vyluzovaných nástroje neplickým hlasem, hra na hudební nástroje nevzpěv. Ale já myslím, že hudba je spíš vášeň. Ano, určitý druh vášně, a jen proto si dovedu vysvětlit to, co se stalo asi před 14 dny na Václavském náměstí. Chtěl jsem si tehdy koupit nějakou desku, a tak jsem vstoupil do krámu s nápisem Gramo. Byla tam fronta, lidé pokojně postupovali a říkali: prosím vás, máte suvenýr, máte pramínek, máte Bacha. Všechno šlo v klidu, až došel k prodavačce černě oděný pán, který křaplavým hlasem pravil: máte taneční hudbu? Ovšem, co si přejete? To je jedno, ukažte mi něco. Prodavačka vyndala disku a předložila ji pánovi. Kolik stojí? 16 korun. Pán vytáhl z náprsní kapsy peněženku, zaplatil, vzal desku do obou rukou, rozmáchl se a mrštil s ní na podlahu takovou silou, že se roztříštěla na malé střípky. Tak řekl a dodal: máte ještě nějakou? Máme, třeba tuto, stojí 23 korun. Ano, vezmu si ji. Opět zaplatil, vzal desku a mocným hodem s ní zase praštil na zem. Když rána utichla, otázal se, zda by nebyla nějaká obdobná deska na skladě. Nám ostatním to začalo být divné, ale pán si zaplatil dlouhohrající desku s Karlem Vlachem a rovněž ji zničil. Mladík přede mnou se slušně optal: hele, co to má bej? Černý pán se otočil a korektně odvětil: nemiluji výstředností v hudbě, rozumíte? Jen Beethoven může zůstat vztyčen před tváří hospodinovou. Mladíka tato řeč asi nějak dopálila, zařval: tak moment, teď platím zase já, paní, máte nějakýho Beethovena? Ano, za 36 korun koncert C-dur pro klavír a orchestr. Tak mi ho dejte. Zaplatil, položil desku na podlahu, stoupl si na ní podpatkem a udělal čelem vzad. Deska praskla, černý pán zrudnul: Vy vandale. Zasýpal a pak podal paní 300 korun, ukázal na oddělení taneční hudby a jazzu, načež řekl: tamhle ten regál. Paní mu desky podala a 300 korun uložila do kasy. Pán rozmetal desky po krámu. Začal jsem z toho mít strach. Mladík, když pozoroval, že mezi rozbitými deskami je i varšavské bugy, se opravdu rozlítil, křičel: co máte ještě od Beethovena? Paní odpověděla: koncert S-dur. To je jedno, křičel dál mladík. S nebo R, dejte to sem. Popad desky a začal jimi třískat pána do hlavy. V tu chvíli jsem neklamně poznal, že jde do tuhého. Když tu se za mými zády ozval smích, otočil jsem se a pohlédl do odulé tváře malého pána. To je legranda, jinak si to kvílení rozflákajíte. Není nad hopolka na koleno, a když se ta voda točí. Řekl to však tak nahlas, že ho pán i mladík uslyšeli. Já vám dám hopolka na koleno. Zasýpal pán a mladík jen hodil na stůl dalších 100 korun a chladnokrevně se vyžádal dechovku. A zatímco třískali deskami, nahromadilo se kolem krámu spousta lidí, už jsem to nevydržel a zvolal jsem: nebuďte zaslepení, vždyť. Ale nedořekl jsem. Pán, mladík i ten s odulým obličejem se na mě vrhli. Vyběhl jsem ven a začal se prodírat davem. Za sebou jsem slyšel: chyťte ho, nemiluje Beethovena, nemiluje dechovku, nemiluje ani jazz. Prchal jsem a za mnou se řítil dav. Seběhl jsem k můstku, zahnul na příkopy a tak jsem se třásl pro následovatele. Vrátil jsem se pomalu oklikou na Václavské náměstí, ale to, co jsem uviděl, mě tak vzrušilo, že jsem počal plakat. Hudební nakladatelství hořelo, na Lucernu vytahovali prodavačku desek a asi 100 občanů házelo kamením do výkladu z radiopřijímači. Náměstí se plnilo.
Z Vodičkovy ulice proudil průvod s transparentem a žije Ladislav Bezubka. Od můstku pochodovala filharmonie a hromově volala: Dům umělců nedáme, radši ho zbouráme. Ale k nejhoršímu došlo, když od muzea začala přískoky postupovat ústřední hudba Československé armády. Dosáhli steční pomník svatého Václava, na který vápnem napsali jen přes naše mrtvoly. A pak začali střílet z těžkých kulometů. Poznal jsem, že je konec, to nikdo nepřežije. Klopítal jsem ulicemi, překračoval mrtvoly a zohavené hudební nástroje, obešel jsem spáleniště klubu českých skladatelů a potácel jsem se dál a dál městem a tu najednou jsem uviděl kapelu. Byla to kapela pohřebního podniku hlavního města Prahy. Pomyslel jsem si, že se zachovala při životě jen proto, že jí nyní bude tolik třeba, ale kapela si vůbec nevšímala neboštíků. Nýbrž jak mě spatřila, snažila se mě obklíčit a kapelník volal: Okamžitě si vem nějaký nástroj a zahraj, ať víme, s kým máme tu čest. Ale pánové, já uznávám všechnu hodbu. Teď už konečně bude pro tebe jen jediná příležitost, zavřeštěli. Traurmarš, rozumíš? Ale já nechci, zvolal jsem. Vrhli se na mě, utíkal jsem pryč, mrtvola, nemrtvola, varhany, nevarhany. Ale kapelník mi byl v patách. Počkej, my tě pochováme, sípal. Ale já netoužil po takové něžnosti. Kapelník byl stále blíž a blíž a když už jsem myslel, že mě má, zatmělo se mi před očima a já letěl kamsi dolů. Dopadl jsem a chvíli jsem ležel v úplné tmě a hnilobném zápachu, který mě děsil. Kapelník však nikde nebyl a tak jsem si odechl. Poznal jsem, že jsem v kanálu. A najednou jsem v kalných splaškách uviděl plavat housle i se smyčcem. Vylovil jsem je, schoulil jsem se u slizké, chladné stěny kanálu a potichu. Velice potichu, aby to kapelník neslyšel, jsem počal hrát Ševčíkovy kadence a molové stupnice základ vší hudby.